Simone, neláká tě Premier League? No, teďko myslím, že ne. West Ham, co? West Ham. Ne. Tak nebyl by špatný. Nebyl, ne? Tam je těžký to, ale... Hodně zápasů. Hodně zápasů, moc soubojů. Já mám tvoje 300. Ale to tě baví, souboje, to je tvoje, ne? To je moje, ale... Já bych tě viděl na španělskou ligu. Španělská? Jo, dobrý. Dobrý. Futbol. Pěkný počasí. Klid. Do nožičky, do nožičky. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.